Favorit Sobi 20, Ukrajina, skládačka. Tahle retro jízdní kola možná máte ještě někde v garáži. To moje oranžové Sobi 20 už dávno kdysi zmizelo, ale vzpomínky na něj mám ty nejlepší. S dnešním retrem se vydáme na rekreační i mírně sportovní projížďku na kolech z předlistopadové éry. Připomeneme si, jaký život s kolem vlastně byl. Tehdy cykloturista byl, řekl bych, jako životní postoj. Navštívíme místo, kde se vyráběla legendární kola Favorit. Lidi skutečně chtěli ty naše kola, no a my jsme měli předepsanou prostě vyvez to. A o své lásce ke kolům nám poví moderátor Branek bodů vteřin Stanislav Bartušek. V začátku samozřejmě stačilo ho nechávat ve sklepě, než člověku došlo, že takhle o něj nejlépe přijde to, že sklep to nebyla pro zloděje překážka. Dnešní cyklista se prohání po cyklostezkách, na hlavě má přilbu a na řídítkách třeba navigaci. Jak se jezdilo dřív? Co bylo typické pro cyklistický provoz v letech 1948 až 89, zjistil Tomáš Oženílek. Naši cyklisté sportovci uspořádali v neděli 21. března manifestační mírovou jízdu Prahou. Pro naše reprezentanty byla zahájením příprav na závod Varšava-Berlín-Praha a pro ostatní nástupem do jarní sezony. Přes 200 cyklistů projelo hlavními pražskými ulicemi. A nebyli to jen aktivní sportovci. Stejně radostně šlapali usedlí tatínkové i jejich nejmenší ratolesti. Jezdilo se mnohem líp na těch silnicích, protože byl mnohem menší provoz a to neuvěřitelně menší. Takže to nebylo až tak nebezpečné. Dnes lidi spíš utíkají do přírody a z těch silnic. No, tak byla jiná doba, jiný zaměření. Nebyli ty lidi, já nevím, starali se o jiný věci, než aby se jeli projet na kole, že v té době. No. Byly jiný starosti, já si to myslím tak. Já jsem třeba, já nevím, 15 roků závodil a vím, že jsem na té cestě takových rekreačních cyklistů moc nepotkával ve své době v těch, já nevím, 50. 60. letech, že jo, to bylo o něčem jiném. Fabrik byly obrovská parkovací stání zastřešená pro kola a já ze své zkušenosti to znám, skladná z Poldovky, vlastně před 6 hodinou proudili určitě stovky lidí na kole do práce, do Poldovky a bylo to tak určitě všude jinde a zase po 14. hodině byla prakticky silnice plná těch, kteří se zase vraceli z práce domů. Národní podnik SK, který vyrábí jízdní kola, pracuje opravdu příkladně. Roztáčení kol není v tomto podniku jen pouhým slovem. Tady roztáčejí kola doopravdy. Také dísky zde roztáčejí kola a dělají to nejen odborně, ale také půvabně. Na těch českých a slovenských silnicích jezdili především kola, která byla vyráběna na našem území. Nebyl tak rozsáhlý import, kromě toho RVHP, takže tady samozřejmě byly Ukrajiny, které jsou předjeny legendami, především pro tu neuvěřitelnou hmotnost. No jo, to se říkalo, chceš-li vědět, co je dřina, kup si kolo Ukrajina. To vůbec neodpovídalo těm evropským parametrům, tam ta středová řídelka byla o milimetr silnější než naše na celá v Evropě, jo. A prostě ty rozměry byly úplně jejich. Když propukne léto, které patří prázdninám, když propukne léto, velká cesta začíná. Začala i Valamuska v Sobotíně vyrábět pro dospělé jízdní kola. Dál hlavní převažovala výroba. Favorit dělal závodní a sportovní kola. SK Cheb dělala kola turistická.
Výrobní družstvo Mladá Boleslav vyráběla kola dětská, měla specialitu, a Liberta na Mělnice vyráběla ta dámská kola s nízkým rámem na 24-colových pneumatikách. Znamením dneška je sice automobil, ale kolo, tento prastarý dopravní prostředek, si stále udržuje svou oblibu. No, tohle je retrosbírka, částečně jsem něco vyráběl sám, částečně to z jednoho obchodu v Karlových Varech. A to jsou nástroje, s kterými se opravovaly tehdejší kola. Zajímavostí byly center klíče, to byla vzácnost, co jsme si nechávali dělat. Všimněte si, jak je uspořádaný, všechno je skalený ocele, perfektní. A dodneška s ním pracuju na dětských kolech, protože je úzký a já se všude dostanu. Populární motocyklové šlapačky spojujeme s vůní benzínu, ale dnes už je to sport, který může provozovat bez nadsázky každý. Díky inovačnímu i konstrukčnímu úsilí dělníků z Velamosu Sobotín se dostává na náš trh nový sortiment jízdních kol pro mládež pod názvem Cyklotrial a Cross. Ta kola BMX byla robustní, měla obložený molitanem rámovou trubku i řídítka kvůli bezpečnosti a myslím, že byla hodně rozšířená, protože do dnešních dnů na venkově ještě na nich mládež někde jezdí. Dneska se dětské kolo hodně podobá kolu dospělému, má hodně převodů a má hodně technických vymožeností a zároveň je proto často hodně těžké nebo řekl bych hůř funkční. Takže já si myslím, že v případě těch dětských kol ten pohled zpátky má své oprávnění a že ta kola, jaká jsme měli tehdy my, by dnešním dětem bohatě stačila. Já bych chtěla vědět, že co se vám doma tak páčí, že vám je tam tak dobré. Janko, ty jsi už větší, tak nám to povedz. Lebo mám tu bicykel. Fenomén kočárkáren, to bylo zajímavé místo, kde se střetávaly děti nebo potřeby dětí a cyklistů s potřebami, řekl bych, hospodyň a žen, které tam parkovaly kočárky nebo sušily prádlo. Byla to vždycky místnost za vchodem do paneláku, ještě předtím, než se došlo do té obytné části, a tam jsme samozřejmě měli všichni kola a těžce jsme nesli, když nám ty kola někdo třeba přeskládal na jinou stranu té místnosti nebo tak. Dnešní kola, které jsou vybaveny diskovýma brzdama, hydraulickýma, má to 10 převodů vzadu, vepředu 3 převody. Ty převody se tam opakujou. Podle mě už je to nesmysl. Ty lidi nevědí, co mají zařadit, ale chtějí to, protože je to móda. Kola stěžkly, protože jsou tam odpružené vidlice. Standardní favorit prostě podle mě bylo lehčí kolo. Ta technika a vznik horského kola přiblížili používání kola lidem, je to mnohem snažší a tak dále. Přece jenom udržet se na favoritu z Berany s třemi převody, s přehazováním, které není aretováno, už chtělo nějakou schopnost nebo bližší vztah k tomu kolu. Milane, já bych tě poprosila, aby si všem tady kolem nás, ale i všem, kteří se na nás budou dívat, ukázal, co všechno má mít takové příkladně vybavené kolo. Tak jízdní kolo by mělo mít zvonek, který by měl zvonit, dvě na sobě nezávislé účinné brzdy. Tenhle náš zvoní, zkus to. Ano. Světlomet. Zdroj energie, přední a zadní blatník, dále z obou stran šlapadel měly být žlutá odrazová sklíčka, koncové světlo červené a odrazové sklíčko. Sando, já vás často vídám, jak jezdíte do práce na kole. Kdy jste poprvé šlápnul do pedálu, kolik vám bylo? Poprvé jsem šlápl do pedálu, tuším někdy kolem 9. 10. roku, kdy jsem dostal kolečko, značku už si nepamatuju, ani vím, že to byl takový ten klasický styl učení na kole, tatínek běžel se mnou, držel mě vzadu za sedlo a pořád se snažil vyvolávat dojem, že je za mnou. No, myslím, že už na druhý den, když jsme to zkoušeli, tak jsem najednou zjistil, že tam táta není a že jedu sám. A byl jste na to pyšný, že už umíte na kole? No ježiš. No a další kolo potom. Já věřím, že jste nezůstal u toho prvního. Teprve, když jsem někdy kolem 80. roku začal zjišťovat, že existuje a vyvíjí se zajímavá sportovní, ne snad disciplína, ale celý odvětví, triatlon, tak jsem se kolem začínal zabývat mnohem bedlivěji a pečlivěji a už jsem scháněl, aby to bylo aspoň v mezích možností té doby, něco slušného. No a co to bylo teda nakonec? Slušný kolo? Pořád favorit, pořád to byl favorit, ale... No, F1, přesně, tak právě, ty jsme to šli. Výborně.
Takže jsem se dostal k té F1, a to jsem byl hrdý, že mám tu F1. A v čem byla lepší než normální favorit? Byla odlehčená, chybilo tam všechno, co měli ostatní kola navíc, zbytečného. Chyběly tam třeba úchyty na blatníky. Samozřejmě to osazení bylo kvalitnější. A vím, že dokonce jsem někde v nějakém časopisu viděl zahraniční kolo, které mělo zvláštní řídítka, tak jsem brany trošku zkrátil, uřízl. A je fakt, že jednou se mi stalo, že jsem na to zapomněl a prohmátl jsem do vzduchu. Naštěstí jsem se hrudí zastavil o řídítka, takže jsem nespadl na zem. Frajer, favouš, fávo, zkrátka favorit. Kdo by si na něj i na jeho berany nevzpomněl? Byl hitem nejenom na československých silnicích. My se za ním vydáme do Rokycan a zjistíme, co tam po těchhle slavných československých kolech zbylo. Tak jdem. Tady stojíme před vlastním torzem staré budovy favoritu. Tady byla hlavní taková rohový přístup do krámu, který patřil jako favoritu. A tady se prodávaly rovnou jakoby kola i součástky, které byly přímo expedované jako z favoritu. Takže rávky? Nejsou. Náboje? Taky ne. Brzdy? Momentálně taky ne. No a výplety? Výplaty tady taky nejsou. Na náhradní díly pro jízdní kolo favorit se dnes ptáme v obchodním domě Labe v Ústí nad Labem. Co tedy zájemcům o náhradní díly pro favorit můžeme nabídnout? No jsou to drobné částky korunový a těch moc taky není. Když se jako rozneslo, že se budou prodávat kola, tak takový ty, který byli obeznámený s datumem a s hodinou, tak se tady tu frontu jako vystáli. Ženský prodejnách, no. Když přišel a přinesl jenom bomboniéru, tak kolo nedostal. To muselo být vždycky něco víc. Měli holky bomboniéry furt. Když ho nechtěl zrovna z favoritský prodejny, tak se zaváželi tady Quanta Kol do Plzně, do Prahy, na Kadlák. Tam byla extra prodejna favoritu. Lidi skutečně chtěli ty naše kola, no a my jsme měli předepsanou prostě vyvez to. Pro Bulharsko zde už vyrobili 2500 kol. 32 vagónů kol mají připraveno pro Turecko a dalších 32 vagónů budou expedovat do Turecka v říjnu. Protože jsme dostali příkaz vyvážet všechno, my jsme vyváželi do 38 zemí světa, my jsme vyváželi do Kanady, do Mexika, do západního Německa a z toho byly valuty, jenže s tímhle jsme nemohli disponovat, ale když jsme něco potřebovali, jsme řekli, my vyděláváme dost valut, my chceme třeba na stroj, na leštění rávku, a tak já jsem vydupal ty peníze na ministerstvo, protože jsem byl jeden z nejmenších závodů. Tak oni si nás jako nejmenší hýčkali a co jsme potřebovali, dostali jsme. To byla zlatá éra. Jak ty se jmenuješ? Jirka Tenka. A Jirko, tohle je tvoje kolo? No. A jsi s ním spokojen nebo máš nějaké problémy třeba? No, problémy jsem měl, když jsem to kolo dostal. A v čem? Nedostal jsem na šlapky a na řidítka. Byl jsem krátký. Takže se to muselo nějak upravit. Co se upravovalo? No, tak krček se obrátil a menší kliky. Mohl bys mě ukázat, jak na tom kole dneska sedíš? Už ti vyhovuje teďka? To jsme dělávali ty klasický favority, pánský a dámský. Takže takový to jednoduchý sportovní kolo pro mládež mělo jeden převodník a vzadu tří kolečko a přehazovačku. No a ta naše vývojová dílna, pořád jsme hledali nový a nový typy. Najednou jsme dostali příkaz dělat kola pro závod míru, pro naše reprezentanty. Ty jezdili dřív na anglických kolech. Jo. No tak my jsme ty kola udělali.
Ono vlastně kolo, na kterém se u nás jezdilo a jezdí, protože český národ je velice sportovní na Tyrolem, tak mělo poměrně sportovní podobu, že ta kola, která my známe třeba z Holandska nebo z Číny dneska, ty cestovní kola vypadají úplně jinak a u nás se nikdy moc neprodávaly. Že i člověk, který chtěl na kole jezdit, tak jezdil na Favoritu z Berany, který byl velice blízký kolu závodnímu. Já osobně ty Berany jsem moc rád neměl, já mám rád teď ty moderní řídítka rovný, ale tenkrát to byla móda. Velice zajímavý je vznik názvu a vůbec značky a fabriky Favorit. Pan doktor Cihlář, který tehdy byl závodníkem, trenérem a velkým odborníkem ve veškeré cyklistice a byl vlastně největším hybatelem v průběhu celého poválečného cyklistického období ve všech sférách, tak přivezl nákresy rámů, přivezl vzorky přehazovačky a vlastně spolu zakládal tu továrnu a značku Favorit. A on byl právě tím, kdo razil název Favorit. Nicméně se těm socialistickým mocnostem nelíbilo slovo, které nebylo v Čechách běžné, bylo cizí a nakonec i za R se psalo měkké I. Takže oni razili, aby to kolo se jmenovalo Borec. A naštěstí teda musíme říct, že je dobře, asi, že to neprošlo. Já vám to řeknu takhle, je boom Favoritu. To, já mám spoustu známých, jako přes to, že jsem členem klubu českých velocipedistů, tak přes ty starý historický kola, ale najednou se tam objevily skupiny lidí, který řekli, že už je nezajímají ty starý kola a že už je zajímají jenom Favority. A najednou mi řeknu, hele, a jaký barvy a jaký byly tu ty obtisky a jak se to všechno zkrátka postupem doby, jo, jakoby nahornulo. A já jsem musel sestavit takovýhle věci, co jako po mně ty lidi chtějí. Kde jste kolo parkoval? Kde jste ho uskladňoval? Tak jediná možnost, jak o něj nepřijít, tak bylo mít ho doma, před síně. Protože v začátku samozřejmě stačilo ho nechávat ve sklepě, než člověku došlo, že takhle o něj nejlépe přijde, protože sklep to nebyla pro zloděje překážka. Ani dneska není. Ani tehdy nebyla. Takže to špinavé kolo jste si přivezli. Takže i doma. A měli už tehdy cyklisti takové ty vycpávané dresy? Ty tzv. Vložky, já aspoň nevím, já si nepamatuju, myslím si, že nebyly ještě tehdy, možná opravdu špičkový cyklisti je měli, ale už byly cyklistické kalhoty, které byly celkem přijatelné. Nebyl to samozřejmě ten materiál, co dneska, ale dalo se s tím zvládnout lehacos. A ještě další výbava na to kolo? Další výbava, no, většinou to byly bavlněné bundy a do deště pláštěnka. Nic lepšího nebylo. A něco takového, co mám já na sobě? Tak nahoru ano, ten spodek už to by bylo nebezpečí, že by to skončilo někde mezi řetězem a ozbrojeným kolem. To kolo bundo, proč ne? Jsou lidé, kteří na stará kola nedají dopustit. V muzeu cyklistiky v Nových Hradech se to slavnými socialistickými exponáty jenom hemží. Šlapací kolo na půdě leží, nevím, kdo by ho chtěl. Šlapací kolo je ještě svěží, já když rozděl šlapací kolo, přežilo století. Šlapací kolo jako blesk poletí. Jízdní kola sbírám od 15 let, ale letos mi bylo 53, takže něco už za sebou sbíratelsky mám. No a když postupně nejdřív člověk vlastní ty věci, ty sbírkové předměty, a když to přeroste rozumnou míru, tak začnou ty věci vlastnit jeho. A když se ten stav nachýlil u mě v baráčku a ve stodolách a podobně natolik, že to nebylo ke zvládnutí, začal jsem se dívat po okolí, kam bych ta kola mohl umístit. No, hodně jsem dřív i inzeroval, před těma 20-30 lety jsem si dal ještě jsem na ní telefon neměl, do různých deníků, týdeníků, inzerát, že kupuju stará kola, díly a podobně. A v té době ještě dost lidí se na ty inzeráty ozvalo a kupoval jsem velmi zajímavé věci po celé republice. Jízdní kola z poválečného období jsou také zajímavá, protože nám ukazují technologii používanou, laky, kvalitu provedení dílenského a dál. Tak jakmile mi zákazník přivede nějaké kolo, které je v původní patině, kondici, má původní lak, nálepky,
ať už je třeba z roku 60 nebo 80, tak ho uschovám, protože vím, že vypovídá o té době. Takže proto se mi povedlo nashromáždit několik desítek kol z té poválečné produkce až do toho roku 90. Zákazník, který si koupil v 80. letech jízdní kolo, ho měl vybavené dynamovým osvětlením, dynamo, které dodávalo elektrickou energii na přední a zadní svítilnu. Bylo tam již ve výpletu plastikové odrazky na bezpečnost silničního provozu a byla zde i v rámové konstrukci uchycena hustilka kovová, která se vyrábí v podobné podobě i dnes, protože se dá říct, že to je nezničitelná záležitost i s tím šlahounkem a bez problémů se při defektu nechá dopumpovat. Jestliže měl cyklista po cestě nějaké mechanické problémy, mohl se je své pomocí odstranit nářadím, které výrobce standardně dodával. Bylo umístěno buď to v plastikové nebo koženkové brašnice. Nářadí obsahovalo plastikovou olejničku a základní sadu klíčů a šroubovák, kterým mohl vyndat kola při defektu duše nebo pláště, případně se řídit uvolněné součástky a podobně. U kol, která měla atypickou sedlovou trubku o větším průměru, jako má tato SK, byla hustilka uschována vtipně v sedlové rouře. Mnoho majitelů ale o tom nevědělo, takže tam ve většině případů odpočívá dodnes. Jezdím s klubem českých velocipedistů, jezdím hodně na kole. Máme výšky všelijaký takový, tam, ale na vysokém kole už nejezdím, to jsem se zařekl, že jednou jsem z toho spadl v Dobřívě, byl jsem tam sám a tak jsem si řekl, že už nikdy. Ale můj syn a moji vnuci na tom jako se umí pohybovat. Tak tohle je moje kolo z 80. let. Původně Favorit, dneska by všichni říkali, že to je městské kolo. A tohleto městské kolo jsem vymyslel už v těch 80. letech s tím, že mám vzadu tři převody, které se ovládá jednou páčkou. Omlouvám se, že v tomhle stavu, ale jezdíme na něm denně a prakticky není kam uklidit. Loni jsem ještě jel a loni v září mě bylo 90. Si myslím, že jestli mi vydrží nějaký sport hodně dlouho, tak to bude znovu cyklistika. Asi bych to zakončil slovy na jedné brožuře, které máme v svém archivu, kdo má kolo, má křídla. Nejdřív jsem měla tříkolku, pak esku a nakonec sobě 20. A na jakých kolech jste jezdili vy? Napište nám a taky hlasujte a soutěžte o nejhezčí retrofotku na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a za týden na viděnou. A jedeme dál. Na starou půdu kolo milé dávno odložil děd. Netušil děd, že přijde chvíle a objede svět. Šlapací kolo přežilo století. Šlapací kolo jako blesk poletí.